Dobrý den, jmenuji se Luděk Bouška a pracuji pro firmu Megapixel. Dneska vám ukážu balení digitální zrcadlovky Canon EOS 600D. Pojďme se na něj podívat. Tak, balení obsahuje, jako u každé zrcadlovky, nabíječku se šňůrou do nabíječky. Samozřejmě má i baterku, ale baterku jsme nechal ve foťáku. Další, co tady najdeme, tak jsou kabely do počítače a do televize. Máme tady řemen na zavěšení foťáku. Český návod se softwarem, no a to hlavní je samotná zrcadlovka. 600D je nástupcem velmi oblíbeného modelu EOS 500D a má v podstatě velmi podobné technické parametry. To znamená rozlišení také 18 milionů bodů, ale liší se několika drobnostmi. Asi tou nejvýznamnější změnou je vyklápěcí displej, který velmi, velmi usnadňuje například natáčení videosekvencí nebo snímání z neobvyklých pozic. Takže vyklápěcí displej jednoznačně velkou výhodou. Další, co v této prezentaci nemáme možnost vyzkoušet, tak je možnost ovládání externích blesků pomocí vestavěného blesku. Takže v současné době už i v amatérské třídě, to znamená v této s touhletou 600, můžeme bezdrátově odpalovat externí blesky, což je velké plus. Na ovládání se v podstatě nic zvláštního nezměnilo, ovládací prvky jsou rozmístěny úplně stejně, včetně velmi užitečného tlačítka Q, které nám slouží pro rychlý pohyb v nástavovém displeji a snadné nastavení jednotlivých hodnot. No a další drobnou změnou je tlačítko Display, které slouží právě na vypínání displeje. Je to z jednoduchého důvodu, u 500Dčka nebo 550Dčka byl v těle těch místech senzor pro vypínání displeje v případě, že se foťák přiložil k oku. Protože tady máme displej výklopný, tak ten senzor nebylo kam dát, takže to vyřešili tlačítkem. Pokud je o obrazový výkon, tak 600Dčko je na tom prakticky stejně s jeho předchůdcem. To znamená, obrazové výsledky jsou vynikající, dejme tomu do ISA 1600 až 3200. Do těch hodnot není nejmenší problém s kvalitou fotografií, takže se dá díky vysokému rozlišení tenhle přístroj použít i pro poměrně náročné fotografické úkoly. K tomuhle tomu tělu samozřejmě existuje spousta příslušenství, objektivy EF nebo EFS od Canonu, externí blesky a podobně. A všechno tohleto příslušenství najdete na našich webových stránkách www.megapixel.cz.